Ja, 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 ja
się pod nas chyba? Musimy jeszcze do rady. Co nie mówię? Ja dam do prawie na chwilę. Ale wrócisz do domu? Tak. Mali nogę. Dobre si to urobil. Máme dve, ešte koľko? Tri? Štyri. Anna vám dá pečiatka. No poďte. Po celom hrade sme rozdielali 6 úsadí. A ja si som nahnevala. Ola. Tres? A tá, vamos.
koni. Musím si to vykupit do půl a to je jinak, co mi na pohodě to znamená. Všichni. Víno. Já vás idem dole točit, chlapi. Berem si to oči, jo? Tak chod dolů, já budem brnit. Tu, tu. 23. Ne, neboj. Ne, tak jdem dole točit. Já mám teď takový výzkum. Já budem v toho, že budeme na první. Vytrvou spred za první. Tam já jsem plen, že tam jsou paňáři. Já jsem někdy dal z toho video, že já nepoznal video. Já nevím, teď budu před někoho, jak to nevím, to vůbec. Že já to poznám, že v kolky tak vě, ale já vůbec nepoznám vůbec. Zase tak nějak věkovou hraničené. A prosím, věkovou je to někdo rodičné, co taky dopořeje.